Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa, takže jelikož tohle video bude až příští rok, tak ale to nevadí, můžeme jít na to, podíváme se tady na Santovu zajímavou bitvu, celkem.
Tak jo, a to je vše, lidi. Takže 3991 damage, 6 zabití, Filip dostal trefu od Fava, ale už byl poloviční, a 279 Jirko dostala munici. A tohle bylo Emečko, jo, pěkná bitva. Tak jo lidi, ujme se u dalšího videa z World of Tanks Free to Play, hele. Tak to určitě.